Ve své době byl slavnější než Mozart, přesto zůstal téměř zapomenutý. Řeč je o českém hudebním skladateli Josefu Myslivečkovi. Film inspirovaný jeho osudy natočí režisér a scénárista Petr Václav. Na česko-italsko-slovenském snímku s názvem Il Boemo se podílí i Česká televize. Tak zní dílo českého skladatele, kterého v 18. století obdivovala celá Itálie. Myslivečkovi skladby právě nahrává soubor Collegium 1704 s operním pěvcem Philippem Jarouskym. Ten si ve snímku taky zpěváka zahraje. This is the first time I'm singing Mysliveček and it will be the first time I'm will play in a movie as an actor. Of course, as an opera singer, I'm used to act on stage. But to do that in front of a camera, it will be quite new. Hudbu k filmu z velké části tvoří téměř 250 let nenastudované a tedy znovu objevené Myslivečkovi árie a skladby. V Itálii se podepisoval Il Boemo v překladu Čech. V Praze se původně vyučil mlynářem po otci. Hudba ale zvítězila a Mysliveček se stal vzorem i pro Mozarta. Byli přátelé až do konce Myslivečkova života. Mozart byla jediná osoba, která ho tehdy navštívila v nemocnici, všichni ostatní od něj získávali takový odstup, protože prostě i ten jeho zjev, ten jeho osud spíše zbuzoval odpor než náklonnost. Zlom v Myslivečkově životě přinesla nemoc, syfilis. Zemřel v zapomnění. Skládal tu nejlepší hudbu v době, kdy už neměl nos, kdy byl znetvořený, skrýval se za maskou a přesto nebyl zrzený. Na hlavní roli skladatele se už několik týdnů připravuje ruský herec Jegor Koreškov. I will try to collect the whole details, playing piano, to conduct the orchestra, to speak Italian, to have these gestures, Italian gestures. Ve snímku si zahraje třeba i Zdeněk Godla, kterého režisér Petr Václav objevil v Chomutově před 6 lety. Zdeněk Godla prostě je můj herec, protože jsme spolu natočili že 3 filmy. Tady bude mít takovou malou roli cizince, nemluvící roli. Film Il Boemo má zase znovu objevit dílo Josefa Myslivečka. Natáčet se bude 2 dny v Praze. Většina scén pak vznikne v Itálii. Pavla Sedliská, Česká televize. Talentovaný skladatel, který dosáhl vrcholu a žil vášnivým životem se vším, co k tomu patří. Tak o Myslivečkovi hovoří režisér snímku Il Boemo Petr Václav. Natáčela s ním Pavla Sedliská. Já si myslím, že lepší je demitizovat vlastně jako ty nepravdivý mýty, ale věnovat se skutečně mu jemu, protože on jako autor, on není jenom hudebník. V té době ten operní skladatel skutečně pracoval s libretem, části vyhazoval, on velmi často dodával texty, které v těch libretech nebyly. On byl neskutečně dobrý dramaturg a v tom i, myslím, ho uznával velmi Mozart a v tom si byli blízcí, že oni skutečně jakoby rozuměli lidský duši a dovedli jí dát do not a dovedli všechny ty vášně, lásku, nenávist, prostě frustraci, strach, touhu, to všechno oni dokázali do té hudby velmi, velmi neuvěřitelně přetavit a to i ukazuje vlastně na jeho charakter. Mozart říkal, že to byl člověk, který měl nesmírný oheň, jo? A ono je to cítit i v té hudbě. V té druhé třetině 18. století Mysliveček jako tvůrce byl rozhodně slavnější než Mozart. Samozřejmě je to dáno i tím, že Mozart byl o generaci mladší a v době, kdy Mysliveček již dosáhl toho vrcholu své kariéry, tak Mozart teprve začínal. Nicméně sluší se zmínit, že to, o co Mozart celý život usiloval, aby mohl pracovat pravidelně, aby dostával objednávky od italských divadel, od San Carlo v Neapoli, tak to se mu vlastně nikdy nepodařilo a na druhou stranu Myslivečkovi se to podařilo v míře vrchovaté. On skutečně v těch 70. letech 18. století byl nejčastěji hraným skladatelem v neapolském divadle San Carlo, což byla meka všech operních skladatelů, největší, nejslavnější, nejbohatší divadlo tehdejšího světa. Proč nehraje Čech Il Boema je čistě důvod toho, že jsem hledal herce, který by mi nejvíc vyhovoval svojí tváří, svými hereckými schopnostmi, svým magnetismem a prostě tím něčím, co neumíte přesně říct, ale víte při těch hereckých zkouškách, že tento člověk nejlépe odpovídá tomu, co od toho herce potřebujete. A tím se stal Jegor Koreškov.